A dnes se půjdeme podívat do sportovního obchodu se sportovním vybavením a potřebuji si koupit boty, takže podívám se, kolik co stojí. To je slevnění nějaké. Bot tu mají hodně, takže asi mi to chvilku bude trvat, než si najdu ty správný. Ale tady toho v celku dost na výběr, takže takový slušný obchod, kde asi najdete všechno, co chcete. Takže to vypadá na sobí kůži. Není to zrovna levné. Tady jsou nějaký hunting věci. Nějaký hunting boty. No tak koukám, že Ice Boogie jsou teďka ve slevě. Stojí 1500. Je to ta bota z hroty. Nějaký novější model. A v zásadě je to to samé. No ale to nepotřebuju, potřebuju nějaké boty, protože pojedu do České republiky. Tak tady si můžu koupit třeba Helly Hansen za 1000. Ceny jsou samozřejmě ve švédských korunách. Tahle je taky taková zajímavá, a tohle jsou takový dohor. A pak tady máme nějaké levnější za 600. A nejlevnější, co jsem našel, byla snad za 500, ale tu už asi vám neukážu. A tady máme ještě nějaký vyprodeje, protože končí zima. Takže tady jsou boty za 900. Za kolik je Puma zimní? Za 600 bez korunky. Potřebuji něco jednoduššího. No tohle by asi mohlo stačit na doma. Tady tam máte 20 stupňů už skoro. Už dneska jsem šel na mexické restaurace. Tak takhle vypadá menu za 178 švédských korun. Tak už nás je 1000, respektive vás už je 1000, co mě sledují. Fajn, díky moc, a jestli to chcete oslavit, tak můžete. Já vám moc děkuju a doufám, že udělám dost zajímavé videa pro vás. A dneska budeme řešit administrativu. Takže administrativa, točím to tady z hotelu, protože jsem na cestě do České republiky, mám 18 dní volno, takže si užiju nějakou dovolenou. No a administrativa, když přijedete do Švédska, tak většinou ta pracovní agentura, teda v mém případě, mě zaregistrovala na finančním úřadě, což je Skatteverk, a dostal jsem potom dopis, kde jsem měl takzvané dočasné personální ID, což jako je dočasné číslo, podle kterého vás ten stát eviduje. No a následně už to bylo na mě, takže jsem si musel zajít na Skatteverk znovu, a požádat tedy o plnohodnotné personální číslo, a tam se trošku objevil problém. Záleží, koho potkáte. Já jsem potkal paní, která byla hodně striktní, takže mi to nechtěla dát s tím, že mám pracovní smlouvu jenom na 6 měsíců. A to znamená, že jsem o tom informoval personální agenturu, a tam mi říká, že ne, že to takhle nejde, že to je v pořádku a že by mi to měli vydat. Takže mi tam dávali všem dávali nějaký dobropis, že se zaručují, že i když ta smlouva skončí, tak budeme pokračovat dál pod adekem. No, nakonec to dopadlo tak, že jsem si musel počkat těch 6 měsíců a byl jsem na tom dočasném čísle, což nebyl žádný problém. Ale třeba kolegyně, která startovala stejně jako já ve stejný den, tak ta prostě chytla lepší úřednici a tady to bez problému dala. To znamená, asi je to na tom, koho potkáte. I když možná teď se to už změnilo. No takže po 6 měsících jsem si tam zase zašel. Měl jsem už od pracovní agentury prodlouženou smlouvu na neurčito, takže mi to dala. A v podstatě tam jenom u počítače vyplníte jméno, adresu, vaši národnost a takovéhle věci. A potom si vyberete čas, kdy si chcete udělat rezervovat čas na vyřízení té agendy. No a
Můžete si zvolit v kterém městě, protože ta Skellefteå je poměrně menší a ten úřad je hodně vytížený, takže ti lidi jezdí 2 hodiny na jih, to je Umeå, anebo 2 hodiny na sever, to je Luleå, takže jedno z těch 2 měst, tam si to můžete vyřídit a zase to probíhá tak, že už máte vlastně tu rezervaci na určitý čas, takže tam přijdete, pán si zase jenom zjistí nějaké údaje, vyfotí vás, změří vám výšku, asi pro policii nebo pro koho nevím, a to je vše a můžete jít domů. A po nějakých 2-3 týdnech vám přijde vlastně e-mail nebo SMS, že už je kartička hotová, dostanete kartičku a vlastně máte oficiální jako personal number, už jakoby ten pořádný. No, platnost, mám tady 180 cm. Platnost je tuším na 5 let, ano, do 2029, takže na 5 let, pak si musíte zažádat znovu a funguje to vlastně jako švédská občanka, takže když někde přijdete, předložíte to, nikdo nic neřeší. Jakmile už máte to svoje personální číslo, tak můžete jít do švédské banky a můžete si tam otevřít účet, což vlastně tady ve Švédsku ten zaměstnavatel to požaduje. To znamená, oni chtějí, abyste měli švédský účet, ale nechtějí to moc posílat někde do zahraničí. Takže si vyberete jakoukoliv banku, jdete tam a já jsem si vybral Nordeu, protože to bylo první, co jsem potkal na ulici a chtěl jsem to vyřešit všechno hned. Měl jsem štěstí zase na paní, takže ta byla v pohodě pro změnu a účet mi založila i hned, chtěla pouze v podstatě pracovní smlouvu, kterou jsem ještě předložil z toho ADEKA, protože jsem teďka jakoby v čase, kdy končím u jedné z pracovní agentury a jdu vlastně do té společnosti, takže jí stačila ta aktuální smlouva s tím ADEKem, takže dal jsem mi smlouvu a zase se tam vyskytl takový drobný problém, protože když nemáte personální číslo, tady tohle, tak si nemůžete koupit simku se švédským telefonním číslem, takže máme všichni samozřejmě ty české, slovenské a podobně čísla, taky protože všichni si nás pod tím číslem pamatují, tak já ani jsem neměl jako potřebu si dělat švédské telefonní číslo. To znamená, že protože mám české telefonní číslo, tak mi to nemohli poslat tu aktualizaci nebo jako aktivaci toho účtu přes telefon, přes nějaký odkaz a museli mi poslat dopis. Takže jsem čekal nějaké 2-3 dny na dopis, přišel mi dopis, přišla mi i bankovní karta. No a vlastně včera jsem to aktivoval, vrátil jsem se na pobočku, paní mi to tam nějak naťukala, aktivovali jsme kartu a mám aktivní bankovní konto. To konto je důležité, protože když máte bankovní konto, tak si potom můžete udělat takzvané bank ID. No a jakmile máte bank ID, což je jenom zase, že si stáhnete nějakou aplikaci a protože zase máte to bankovní konto, tak už vám to funguje. Tak jakmile máte bank ID, tak už vlastně nepotřebujete tohle, už nepotřebujete tu občanku. Už se vždycky prokazujete tím bank ID nebo platíte bank ID, takže vám to se všem pomůže. No, můžete využívat potom aplikace jako je Wish a podobně, co jsou tady ve Švédsku a v podstatě už je to všechno snadnější, i když chcete si něco pronajmout. To znamená, chcete nějaký byt, chcete si koupit auto, chcete něco, tak na to, abyste tyhle věci mohli dělat, tak potřebujete vlastně to personální číslo a potřebujete mít ten bankovní účet. Jinak je to složité, takže teď je to snadnější díky tomu a já už jsem si zažádal o nějaké ubytování a mám tam nějakou reakci, ale nevím, jestli to vyjde. A tím, že jsem teďka vlastně na dovolené, tak ani nevím, jestli ten pán bude ochotný na mě čekat 18 dní. Asi si najde někoho jiného. No, ještě je tu poslední kartička a to je vlastně zdravotní pojišťovna, respektive taková ta univerzální kartička, když vy cestujete do zahraničí. My jsme to dost řešili, protože jezdíme do České republiky, nebo já jezdím i třeba do Itálie na ten svůj pozemek a kdyby se mi tam něco stalo, tak se musím prokázat nějakou kartičkou pojištěnce. A vlastně u nás je potřeba se odhlásit do 7 dnů, ale paní to moc nechápala v tom Skateberku, když jsou v Evropské unii, tak nechápala, že jsem se odhlásil a zase mi tu kartičku nechtěli dát, protože jsem měl kratší smlouvu, teda jenom 6 měsíců, takže jsem musel čekat
musel jsem čekat, dokud nebudu mít smlouvu na neurčito prodlouženou, a potom už to nebyl problém, tam jenom v tom skateverku ve stejnou dobu, když jsem žádal o to ID, tak jsem si požádal i o tu kartičku pojištěnce a v podstatě mi to potom přišlo se poštou a mám vlastně tu klasickou kartičku, s kterou se můžu prokazovat v případě v zahraničí. Zrovna teď, když jedu, tak kdyby se mi teďka něco stalo mimo území Švédska, tak vím, že aspoň mám to základní pojištění. Potom se můžete připojistit. Takže to je tak asi všecko, co se týká administrativy. Tak nakonec vidíte, co jsem si koupil za boty a takhle vypadá pokoj. Je na hotelu, který je asi 2 kilometry od Arlandy, což je hlavní letiště ve Stockholmu. Teď zrovna ráno dělám video. No a pokoj stál 819 švédských korun, už je teda použit, takže a koupelna je taková trošku pí, ale dá se to zvládnout pro jednoho člověka akorát. No, měl by mít 4 hvězdičky tento hotel. Takže musím říct, že to bylo opravdu ticho v noci, takže jsem se v klidu vyspal.